Poprázdninová Mixer Show startuje, takže v první řadě musíme tady na očku samozřejmě pozdravit všechny, kteří museli do školních lavic. A musím teda říct, že můj brácha, který mu je podle mě už tak 40 možná, podle vousů, tak se dneska chová, jako kdyby šel do první třídy. Teď třeba zrovna momentálně po očku lítá a hledá lízátko, což je jasný, že je... To je jasný, no. Tak o tom jsem přesně mluvil. Takže to je on, ano, výborně, to je můj bratr Misty. Jinak vás zdravíme ještě jednou a dneska toho pro vás budeme mít hodně, ale v první řadě musíme říct, že dneska dorazí výborný hostě, protože dorazí Markéta Konvičková a Honza Bendík. Za prvý není mi 40 ani náhodou, jo. Je mi ještě pořád po 30. Každopádně máme pro vás krom toho, že teda budou tady živě i vystupovat Honza s Markétou, tak máme taky spoustu dárků. Dostaneme vás třeba za chvilku do kina na jeden super hororový film, ale taky hrajeme hodně muziky na přání. Takže pište, volejte a my tím rovnou začneme, tak jako vždycky, protože tu máme jednu SMS. Zahrajte teda Polího Garanda a chtěl to zahrát Kevin, nebo to bude Kevin? Kevin, ano, Kevin. Jasně, jdeme na to. Kevin. Koukáte na Mixer Show, sledujete Mixer Show a my vám jdeme samozřejmě představit téma facebookový, protože, jak už jsme říkali, a to všichni moc dobře ví, kteří jsou školou povinní, dneska poprvé, že jo, byli v lavicích. Já jsem říkal, že dneska všichni oslavují Marii Terezi, prostě, že jako fakt slavíme, že vymyslela nebo že dala tu povinnou školní docházku. Ale řešíme téma, který je nejlepší hlášky nebo nejhorší hlášky učitelů, jakýkoliv hlášky řešíme. Hele, napsal tady Lukáš Faltejsek, vy pořád něco hledáte v penálu, vy hraboši. Napsal, že to jako říkala učitelka dřív, že teď už teda ne. A pak ještě tady Ivona Vysloužilová napsala, všechny vás znám podle ksichtu a pokud jsem někoho urazila, tak se omlouvám. Prostě učitelky. To řekla učitelka. Učitelka, no, učitelka. Tak to je dobrý, ale učitelky, které mají smysl pro humor, jsou nejlepší. Já si pamatuju, jak jsme jednou naší učitelce vyprávili o tom, jaký máme přezdívky pro ty ostatní učitele. Víš, že prostě jsme jí prozradili, že tenhle ten učitel, že má přezdívku gorilák, to, tenhle ten, že se jmenuje Plena, protože měl vytahaný kaloty. A takhle jsme jí to, a ona prostě málem úplně padla smíchy. A my jsme měli učitele, myslím na dějepis, teď nevím, ale to byl takový starý pán a ten za každým slovem říkal, že, takže k tabuli půjde Janíček, že? A my jsme měli něco o dějepisu, že? My jsme měli angličtináře a ten se jmenoval Němec, taky borec největší. angličtinář jmenoval se Němec, fakt super. Tak pište dále to na Facebooku Mixer Show. Budeme rozebírat a číst ještě samozřejmě během vysílání nějaké vaše příspěvky a hlášky učitelů. Ale teďka máme tady, já už jsem si vzal takový tričko, který někomu dáme. Tomu, kdo volá. Je to tričko k filmu To. Jo, já jsem ho hledal a on má vlastně hlavu v tom balonku nebo za tím balonkem. A je to legendární horor. Můžeme mluvit o tom, že to je takový remake z roku 1990. A je to vlastně clown Pennywise, což my jsme se divili, že se jmenuje Pennywise, my jsme to nevěděli, protože Pennywise je taky, myslím, punkrocková kapela ze zahraničí. Ale je to teda o clownovi, který prostě má zálusk na děti. A děti se samozřejmě mají co bát a podobně. A kdyby jenom děti, a když jsem viděl ty klauny v nějakých těch garážích, ty bláho. No, ty jsou taky, no. No, ve čtvrtek je premiéra tohle filmu. Tak, můžeme se chvilku bát, jako tady. Jo, to už jsem taky viděl ukázky. No, to nevím, jestli bych šel. A tam on asi bydlí, hele. Tak. No, ježišmarja. No dobrý, tak jsme vás chtěli trošku postrašit a bojíme se sami. Lístky do kina, nějaký deníček asi na klauny a potom tričko. A samozřejmě nůž. To ne, to je postavička nějaká, to není žádný nůž. Postavička. No, ne, samozřejmě s nadhledem, ve čtvrtek to jde do kin ještě jednou. Takže dostane to ten, kdo volá do naší muziky na přání. Kdo je tam? Ahoj, haló. Prosím tě, jak se jmenuješ a kolik je ti let? Já jsem Julie a je mi 15. Máš krásné jméno a jenom nám řekni, bojíš se třeba klaunů nebo je něco, čeho se vyloženě bojíš, co se týče hororů? Je nějaký druh hororů, třeba mimozemšťani, duchové, tchýně, no. To ještě ne, tak víš něco takového? No, klaunů se určitě bojím a fakt mě děsí horory jako třeba Čelisti. Fakt, a jo? Čelisti. Vůbec jako katastrofický. Čelisti, to je nějakých 30 let už starý. Jen tak to je nesmrtelný, no, to je pecka. No, možná právě, díl, no. To díl asi. No dobrá, takže žraloky nemusíš úplně. Ne. Hele, a teď ne. Si představ žraloka a na něm klaun. Masakr prostě, to jako nechceš. Jako. Řídí ho klauna, jdou po tobě prostě ve vodě. To je strašný. No, tak řekni nám, pro koho bude muzika? Asi pro všechny, co se dívají a kteří jdou dneska poprvé do školy. Snad už se tam nevrátí. Hele, lístky a všechno tričko ti posíláme, my ti gratulujeme a měj se hezky, ahoj. Ahoj. Tak, Lana Del Rey nám to pořádně nakopla, co se týče energie, takže děkujeme a pojďme v Mixer Show pokračovat, máme tu hosty a je to Markéta Konvičková, Honza Bendík, vítáme vás. Ahoj. Čau. Poslední dobou vás potkáváme hrozně často, máme z toho radost, protože vy dva spolu teďka budujete, co se týče jako hudební historie, historii. Historii. No, něco velkýho, jestli to tak nazveme. Tak já doufám, že to bude jakože
Tak jak to říkáte. No když vezmeme ten klip, který se vám už povedl, tak ten má sledovanost přes 6 milionů. No už bude mít 6 milionů. Bude mít 6 milionů. Asi 40 tisíc tam chybí do 6 milionů. Mazec. Bloudím se jmenuje. Pojďme se jenom ještě rychle vrátit k tomu Bloudím, protože my pak na to navážeme tím, s čím jste přišli s tím novým. A to je Toužím. To je Toužím. Vůbec se to neplete. A třetí bude Uzavírám a už nic nikdy. Uzavírám. Tak o čem bylo to, co bylo? My si to samozřejmě taky pustíme. A o čem bude to, co bude následovat? Tak vlastně ten můj příběh v tom Bloudím je o tom, že já jsem vlastně s tou Evou. Tam máme takový hádky mezi sebou, neklape to tam, ale já ji prostě pořád miluju, ona mě nechce, ona se ode mě odstěhuje pryč a pak ji požádám o ruku, ta mě odmítne prostě a všechno prostě. No a ona mě nakonec nechá, já jsem z toho hrozně smutný a odjedu prostě pryč, užívám si život a najdu. Vlastně to vám řeknu až dál. Co jo, tak, a to se stane. Vlastně tam bylo vlastně pokračování, že já jsem vlastně na tom konci Bloudím jí řekl kamavtut, a to znamená, že jí miluju. Pak bylo pokračování příště. Jakže se řekne? Kamavtut. Kamavtut? Kamavtut. Kamavtut? Kamavtut. Kamavtut. Dobře, tak to máme teda Bloudím. A pak je tady Toužím. Já nechci si to dělat srandu, ale mě to strašně připomíná město Toužím, a okolo jezdím občas. Ale je to Toužím. Směrvary. Toužím. Směrvary Toužimi. No hlavně tam má příběh i Markéta, že jo, s tím. Aha. No já mám lepší než ty. Takže Markéta touží víc, jako jo, nebo. Markéta si užívá, uteče vlastně, já jsem si vzala svého jako opravdového partnera Rendu a tím, jak se ke mně choval vlastně, že neměl čas vůbec, staral se jenom o práci, kašlal na mě, tak jsem mu utekla se zahradníkem. No a ten příběh pokračuje, vlastně z toho Švýcarska se přesouváme do Tuniska, kde si s tím zahradníkem jako užíváme takové nějaké líbánky. Okopáváte záhonky. No a ten Renda se mě tam kytičky. Snaží zase ulovit zpátky. A jestli se mu to povede, tak to je právě v tom Toužím. Oni se v tom Tunisu takhle perou lidi. V Koloseu, jo? V Koloseu. Ale nechci říkat, ale proč vždycky se stane to? A bývá to v nějakých filmech takhle příbězích, že si nějaká ta paninka, když to řeknu takhle, najde zahradníka. Co vás na těch zahradnicích tak přitahuje? No, prostě, je pozorný, tak jako jo. Když na tebe kašle tvůj vlastní chlapa a pak tam vidíš zahradníka, co ti nechává růžičky na posteli a tak. Tak vlastně ta ženská asi není úplně spokojená, není ale najde to jinde. Prostě no. No. To je krásně. Dobře, romantické. Tak za chviličku na očku si pustíme Bloudím a pak navážeme novým videoklipem Toužím, abyste věděli. Tak koukejte dál. Bloudím na očku v Mixer Show. Máme tady hned dva interprety z tohohle videoklipu. Je to teda Honza Bendík a Markéta Konvičková. Ahoj. S tím, že teda tohle je rok starý? 10 měsíců. A sledovanost tedy skoro 6 milionů. Mhm. Přesně. Tak dostali jste za své herecké výkony, krom teda pěveckých, nějaké ocenění už? No, pár piv by tam bylo. Pár kotrmelců dozadu, že? Pár kotrmelců. Ale nedostali jsme. A Markéta, tak ty si na tom, jako co se týče třeba scén jako na veřejnosti, dokážeš jako se naštvat? A... To ne, já jsem fakt úplně klidný člověk a úplně takhle mě nic nenaštve v podstatě. Tam mě naštval teda. Tam mě naštval ten Renda, to je pravda, tak jsem po něm jako vyjela. On po mě taky vyjel, no a... Ale doma jsme v pohodě. Jo, včera jsme hráli aktivity a včera se tam trošku jako prohrál, já jsem dvakrát vyhrál, takže to bylo takový. Ženská musí vždycky vyhrát. No, já jsem byla fakt jediná, že tři kluci já a že jsem dvakrát prohrála. Ani s jedním týmem se mi to nepovedlo. Dobrá, Honzo, co ty a scény na veřejnosti? Ježišmáry, ani se toho bylo. Kde začít? Já se dokážu, já jsem hrozný nervák. Fakt jo? Hrozný. Křičet třeba v obchodě nebo tak? To ne, to tak, anebo možná, jo. Ne, fakt jako když, jako mě naštve třeba? I fakt každá maličkost doma, jako když jsem doma v soukromí, ale venku se snažím jako trošku jako držet, protože někteří lidi jsou fakt zlí a dokážou jako dělat fakt odporné věci. Tak... Já mám za to, že i minule, jak jste tady byli, že jsme se o tom bavili, nebo jak jsi byl tady ty konkrétně, že někdy si potkal taky nějaký, že jsme si vyprávěli nějaký... To bylo to, jak jsem já odešel potom s Monclem, jak jsem ti řekl něco, co se ti nelíbilo, pamatuješ? Jo. To bylo super, no. A teď jdeme k té muzice. Tak máme před sebou vlastně premiérově, říkám to dobře, prostě úplně. Videoklip Toužím. Tak, a jakou to má návaznost, kde jste to vyráběli a podobně. Tak, aby jsme se teda dostali k tomu Toužím, jak říkáš, takže to končí tak, že vlastně ona utíká k té bráně s tím zahradníkem. To, to končí Bloudím. A končí Bloudím. A teď začíná vlastně to, že Toužím, ona jde na to letiště a odlítá vlastně do toho Tuniska. S tím zahradníkem. S tím zahradníkem. Takže nastupujeme do letadla, do soukromého tryskáče, přiveze mě limuzína a za jeho penízky. Jo, vlastně si užíváme za kůrku. Jak se rozházela úplně. Jiskra.
iskra v oku. No, dobrá. No my se na to každopádně určitě podíváme, ale celkově jste to teda natáčeli na stejných místech, nebo ne. Kde to bylo? Tak bloudíme ve Švýcarsku a to už jim jsme točili v Tunisku. Mm-hmm. Takže jsme tam jakoby procestovali různý místa, kam se normálně lidi jakoby nedostanou. Takže natáčení klipu byla taková dovolená spíš. To úplně ne právě. Právě, to je že ne, to nás štvalo. Ne, že má je největší trest je to, když jsi u moře a vlastně víš, že do něho nemůže žít, protože my jsme dotočili třeba v 10 večer a nebylo tam zas tak teplo v tom květnu. Mm-hmm. No a tím pádem prostě jsi tam podíval jenom na to moře a šel si zase dál a pak ráno točit. Ty dva dny, pak vlastně bazénová party. No. Taky jsme měli bazénovou party. No. Takový ten nafukovací, jak máš na zahrádce. Tam byl bazénový bar právě, tak jsme tam sedli. Jo, takže my hnedka. Tak jsme fakt vypli a jeli jsme tam. I'm in love. Dobře, nebudem to zdržovat, jdeme na pokračování videoklipu Bloudím a je tady teda Toužím. Pokračování příště bylo to, my jsme na to čekali jako blázni, protože tohle byl vlastně druhý díl, když to tak bylo, ne? Pobloudím, přišlo Toužím a pokračování příště, takže bude? No to nevím, to všechno záleží jenom na lidech. To je obrovská telenovela tohleto. Teď jsem to chtěl říct, že to je taková Rosalinda. Ale vlastně jako, myslím si, že každý se v tom najde. Jako, já tam mám dva chlapy, on tam má dvě holky. Aha. A myslím si, že každý někdy prostě... Měl dva chlapy nebo dvě holky. To nemyslím, ale že jako, to jsou fakt reálné příběhy podle mě jako lidí. I ta rvačka někdy, že? Tak to určitě. No, většinou jako, já bych si taky nenechal líbit, kdyby mi někdo přebral holku. No, no tak jasně. To bych šel a hned. Jako. Fakt? Market, já si se ptám ještě takhle, jako, když jsme u toho, když by třeba tobě vyloženě nějaká slečna se snažila jako hůče do přítele, i když mu třeba věříš, víš, že on by se nedal, tak přišla by si k ní a třeba mrkla na ní, jako zmizni ty kače. No. Ne, já jsem, vlastně všichni si nedělají srandu, protože můj partner chce profesionálně lítat, fakt s velkýma letadlama, s Boeingem a pořád mi všichni říkají, jako, že tam budou ty letušky. A já jsem si tak nějak usmyslela, že s těma letuškama budu kámoš. Že budu taková... Super plán, jako dobrý. Že ty nepřátelé vlastně si jako je dobré taky někdy držet jako blízko u sebe. A takže já pozitivně. Jim nebudu říkat, to vidím. Odprejsknou, ale prostě budu s nima chodit na kafí. Jo, přesně, úplně vidím. Tak co, co novýho? A nebo povídej. Na vínečko a pak někdy z nich něco vyleze, takže... Jo, jo. Ale tak, když bude lítat Boeingama, tak žádný úlet podle mě nehrozí. No, já doufám, že... To maximálně nahoře jenom uletí někam. No ne, to je úplně v pohodě. Co teďka no. dohromady spolu máte v plánu? Nějaký výstup? No my jsme to ještě úplně nikde neřekli a neprezentovali, ale vlastně já chystám vydat desku přelom říjen, listopad. Bude tam samozřejmě taky Bloudím, bude tam i Toužím. No a vlastně k téhle speciální příležitosti jsme si připravili i 5 vánočních koncertů, kde vlastně Honzik pojede jako host. Budeme tam spolu zpívat, vystupovat. No a máme tady pro vás vlastně takovou výzvu, protože ještě nejsme úplně pevně rozhodnutí o městech, ve kterých to bude. Přesně. Takže očkaři, kdybyste chtěli, nebo napište nám něco na Facebook. Něco říká, že Toužím u Karolových Varů kousek. Toužím to. Takže nám klidně napište na Facebook, na Instagram města, kde byste nás chtěli vidět a my vybereme jedno, kde se určitě podíváme podle vás. Dobrá, tak to je super. Takže do toho určitě jděte. Mimochodem, ty vaše stránky jsou teda přesně jak? Moje stránky jsou Jan Bendik, oficiál site na Facebooku. A Markéta Konvičková, oficiální stránky. Hele, my za chvilku hodíme i na Instagram fotku, kde budou označení oba dva, takže tam na ně můžete kliknout. Každopádně vás čeká... Kladno, Třebíč. Jo. Dneska vás čeká ještě minimálně jedna hra, kterou si dáme, taká trošku drsnější, na to se těšíme. A taky budete živě hrát tady, tak to musíme slíbit očkařům. Bude to pecka, takže se dívejte určitě na těšíme se. Ale jmenuji se Mesku, ahojky, zahrajte prosím písničku Radioactive, Imagine Dragons, děkuji, nevíme kdo, tak opět pro všechny. V Mixer Show jsme s vámi samozřejmě taky na Facebooku, protože tam jedeme nějaké to téma a když už máme teda první školní den, tak jsme si říkali, že se zeptáme na hlášky učitelů. Já jako sleduju, co tam píšete a mně to přijde takový jako zatím suchý, upřímně, protože třeba Eliška Vilcková napsala jako hlášku učitele nejlepší nebo nejhorší, kdo bude dnes zkoušený. Je no, pravda, že počkej. To šlo, šel z toho strach, ale hláška... No jasně, ale počkej, ono to člověka to vyprchá, když už v té škole není, ale teď si představ, když tam jsi, já jsem nesnášel, když přišel jeden učitel a řekl, tak kolikátýho máme dneska, podíval se na datum a teď. Tam bylo třeba 12. tak jsem si říkal, dobrý, to nejsem já. A on 12. minus 9. Jo, já sakra, plus 2, protože máme úterý. Ne, Janíčku, pojď. A už to bylo. To je pravda. A nebo kostkou třeba u nás házeli. Tak fakt, se hodíme kostkou, kdo bude. A měli takovou tu kolikacípu, já nevím, jak se to jmenuje, nějaká 12 možná. To nevím. No a vždycky to udělali, je 13.
Tak pojď. Jsme se tady vlastně ptali našich hostů, oni říkali, že úplně jako tak si nevybaví nějakou extrémní hlášku. Je právě takový to fakt, asi to dneska budete zkoušení, já jsem se vždycky tak nějak jako... A nebo hele, měli jste na to celé prázdniny. No. Ano. A jste rádi, že jste, měli jste na to celé rádi, že jste ze školy? Já nejsem právě. Nejsi? Nejsem. Furt studuješ? Pořád. Jo. Já jsem udělala bakaláře vlastně před rokem. A teďka díky účasti v jedné takové zábavné show jsem musela opakovat ročník čtvrtý, takže si tu cestu k tomu inženýrovi asi o rok prodloužím, ale chtěla bych to dodělat, takže když jsem v tom. Takže to bude inženýrka, autostuzek, úplně se jako šlupek. Hele, to dobře. Tak teďka jenom k rychlosti, nebo v rychlosti to, co tady ještě máme připravený, dáme si hru krabici. Takhle jsme to nazvali. Honzo, tvá oblíbená, je to ona. Je to ona. Budeš já do krabice. Ne, to ne, já do toho nejdu. Ale jo, do toho jde, jsme silnější. Jdeš do toho. Přece se nenechá zahrnit, že do toho půjde Markéta. Budeš já do krabice, nebudeš vědět, co tam je. A já říkám, tyjo, doufám, že nebudeme hrát What's in the box, aby to jsem dát. Což v překladu znamená, co je asi co je v krabici. Jo? Dobrý, tak jo. Za chvilku se to dáme. Je tady naše challenge krabice, jinak řečeno, co je v krabici, a to budou teďka hádat naši hosté. Já si myslím, že v tomhle případě snad se Honza neurazí a Markéta mnohem statečnější, protože to je, aspoň to nedává znát, má úplně ledový klid. Takže budeme hádat, budu tam sahat, něco poznám. Jo, ano. A Honza, ne, to já dělat nebudu, prostě do toho nejdu. Honzo, půjdeš do toho, musíš. Tak musím. Nebudeme to zdržovat, teďka vás poprosíme, abyste se úplně otočili a koukali někam tam. Koukejte na televizi zatím, dívej, tam skvělý zpořád. Pro první předmět, nebo možná jich máme víc, nevím. Jedno, a uděláme to tak, že vlastně se budou tak nějak střídat. Nějak to vymyslíme. Tak ukaž prosím tě na kameru, o co se jedná. Se nekoukejte. Drž to. No jasný. Polož to. No, dobrý. Dobrý. Držíme to, pojď. A kdo jde první? Honza, Marketa. Můžeš se otočit. Já se můžu otočit. Nedívej se tam. Tak. Můžu já? Ne, nekoukej. Jsi alergický na něco? Třeba na kousnutí, nejsi. Sorry, tak, co hadit? Hadi v pohodě. Tak, Market, ty klidně pojď dopředu, ať taky na to vidíš. Přece tě nenecháme vzadu. Můžu na to vidět teda. Takže mám už jako začít, jo? Ty klidně můžeš, to je jasný. Já se bojím, to nejde. Se hlavně mě, nesundej tou rukou, než vystřelíš úplně. Já to musím hlídat. Ty vole, sorry. To bylo to latinsky. Emoce tady stříkají. Tak jo, tak počkej, jestli tam je krysa. Ne, to není krysa, tohle není krysa. Co to bylo? To nám řekni ty. Ale já bych byl trošku opatrnější. Nám tu krabici zničí. Nechceš to naštvat. Můžeš se kouknout. Můžeš. Ale nic neřekni. Dobrý. Opatrně, teď tě snad Markétu uklidnila trošku. Ale tohle to je zase, to je fakt živý, ty jo. No, teď jsme říkali, že to říkáme, že to je živý. Pozorňovali dopředu. Tak jo. Dobrý. Tak pojď, ale ať se posunem tak, trošku. Tak, zahrni na to, mám to. Tady, dobrý. Ty tu strašilku zabiješ. Ještě to je nějaká větvička, nebo co to je? Šeby. Hele, to strašilka, teď už je mrtvá. Já už vím, to je od hroznovýho vína. Hezky! A to jsme nevěděli, že se tak bojí, že hroznovýho vína. Já jsem to poznal. Dobrý. Dneska jsem měl kestí za nic. Já jsem se pak spotil, tyjo. Tak, otočit oba dva. Otočit, teď půjde Market, teda jo. Tak to se nemůžu zvotáčet. Půjde Market, jo. On zase bojí hroznovýho vína, aspoň to víte, fanoušci. Tak, Market, jo. To je živý, to je úplně živý. Dobrý. Tohle už je jako úplně jiný level samozřejmě, protože víme, že Markéta se nebojí. Tak pojď, Markéta. Market, pojď, nedívej. Tam. A nekoukej tam. Nekoukej tam. Tak. Opatrně. A teď. Tak. Ty jo. Co děláš? Tak pojď do toho. Haňo. Já tam nejdu. Má pravdu ten kluk. Ale teď se to tam fakt hejblo. Chodit, jenom tam dej ruku. Teď se to fakt hejblo. Tak já tam nejdu. Tak pojď. Pojď pomalu. Já. Co to je? Jo, Ježíš. Není to Ježíš. Ne, Ježíš to není. Není gumový Ježíš. Kurník. Taky ne. Kurník taky ne. Počkej, to je to, no ale já nevím, co to je za, je tak pavouk, jako ten gumový umělý. Jo, hezky, pěkně. Dobře. Dalo se to a dobře jsi nám pomohl. V pohodě. Tak jo, se otočíme, ještě dáme. No pokračujeme, máme ještě dva. Tak Honza půjde zase, jo. V pohodě nám zatancovat, to je v klidu. Tak. A Honza zatím dělá machry, ale za chvilku to přejde. Nedělám. Já se potím, jak... Potí se až na zádech. Tak brácha vybere nějakou speciální věc. Ano. Tak brácha, ukaž to. Tak. Ano. Tak. Pokud jste nepoznali, co to je, tak Honza nám to za chvilku řekne. Tak pojď. Můžeš. Nedívej se.
Nechý. To je Honzo. Proč říkáš, že to je ona? Tak jmenuje se, ne? Já bych teď byl potichu spíš. Honzo. To ticho, tebe věříme. To je hnusný pocit, že? Tohle tě může... Ještě ta hudba do toho, vypněte to. To je taky z jedný telenovely. Tohle tě může fakt poškodit. Tak já jdu takhle odsaď. To nechci. To je prso. Já jsem šel přímo na bradavku. Jak jsi to poznal? Já jsem šel přímo na bradavku. To mohla být nějaká, já nevím, centrála. My jsme si říkali, že tohle tě rozhodí. To je antistresový prso. Je antistresový prso. No. Dobrá. Ale ještě tam máme jednu. Na market, ještě jednu poslední. Vem si to prso. To jsou brákovody, že je na bazén, aby to bylo větší. Otočit. Poslední. A poslední předmět speciálně pro Market Konvičkovou. Tak uvidíme, co to bude. Tak. Tak možná by to mohla znát ve větší verzi. Co? No. Že jo? Můžeš. Tak pojď. Že jo? Prsa si nevšímej. To bylo tam na Honzu. Ham? Ježíš, co to je? No. Už jsi říkali, že zrovna třeba... Jestli to neznáš, tak to je blbá vizitka. Koštěnek, já nevím. Maličké. No, jsi blízko. No teď já myslím, že už to trefí. Řekla, že to je malička jenom, ne? Ne, že to je koště. Koště je maličké. Jsi řekl mají koště? No. Je to no, koště, jo. Jsem jako čarodej dnice. Ne, to jako kdyby tě nevadilo, že už tě dvakrát se střelili. Ale potřebujeme tady trošku zamet. Dobrý, tak jo. Tak jo, takže děkujem, byli jste dobrý. Nakonec v pohodě. Pouštíme 5 Seconds of Summer a pak jsme zpátky v Mixer Show. Mixer Show a my jsme si právě vyměnili role, takže my jsme moderátoři a tohle jsou naši zpěváci. Přesně tak. Budete zpívat živě, kluci, to užím, že jo? Ano, ano, vyměnili jsme si toaletní role. A jaké to bylo to natáčení, prosím vás? Super, ale musíte ten zahradník byl luxus. Mě by zahradník. Marketko, jako to oblečení, to se oblíkala sama. Ne, proč mám. Si saháš na prso? Jo, promiň, já jsem tady někdy měl svoje umělý, ale to mi vzali. Pardon, to já nevím, když jsem ženou, tak si prostě sám na prsa. On to dělá jako muž, to můžu potvrdit. No. Tak jsme odkryli nějaké zákulisní věci, ale pojďme se dostat zpátky k Mixer Show, protože naši hosté normálně, když nemoderují, tak jsou na chatu, takže určitě se jich tam dál můžete ptát, na co je libo. Hmm. Já odepisuju. Jo, odepisuju, pořádně, on to sleduje, jo? Žádný flákání. Kouří od prstů. Tak a my taky pokračujeme s naším tématem, který na Facebooku Mixer Show a tam se ptáme na nějaký hlášky učitelů na cokoliv. Napsal tady Honza Dudek, že miluje hlášku. Kdo půjde k tabuli? Ne, nikdo? Tak si napíšeme písemku. To je super. No, takže pište určitě taky, jsme zvědaví na další hlášky, protože těch najdete určitě plno, Ježíš Maria, no. Jdeme na telefon, na drátě by měl být teďka chlap, to je jediný, co víme. Hej, řekni jméno. David Vokurka. No nazdar! Zdary! A já jsem rád, že nám skončila vokurková sezóna, že seš na drátě, Davide. Davide, no, máš nějakou hlášku učitelů, teda ne s prostou, prosím tě. No, tak jelikož je dneska první školní den, tak si každý asi zaslechl od učitelů, ať si sedneme, jak chceme, ale stejně ten zasedací pořádek změní. Jo. A nejlepší místo je vzadu u okna. Jo. Tam jsem stále strašně dlouho. Hele, ty se jmeneš? Znáte to. Ráno na tu cigaretku a nestihli jsme to, takže já jsem musel sedět v první lavici. To bylo hrozný. Prosím tě, kolik je ti let? 13. Ne, 18. Hele, na Facebooku Mixer Show, ty jsi říkal, že se jmenuješ Vokurka, David? No jasný. Tak na Facebooku Mixer Show je Niky Mrkvová, tak tím můžeš napsat, vypadá, tak že... Tak jo, a no. Pošlete mi to, já bych jí zavolal, nebo něco. Běž na Facebook Mixer Show, tak... Tak to je super, tak doufám, že sleduje. Ale to je děkuji. Krásný. Ale víš co, máme na tobě rádi, že máš smysl pro humor a umíš si s tou udělat srandu, to je pecka. Jo, tak řekni, prosím tě, pro koho bude muzika? Ale tak muzika bude určitě pro partu, s kterou jsem teď momentálně na bytě u kamarádky, takže to bude určitě pro ně a bude to pro všechny, kterým se ta písnička líbí, pro vás a... Děkujem. Jseš mistr. Díky moc a pozdravuj bandu. Čau, ahoj. Čau. Mějte se, čau. Mixer Show pro vás taky máme různé ceny a taky lístky, abyste trošku se kulturně vzdělávali, takže tady máme muzikál Čas růží do hudebního divadla Karlín, což je pecka, protože tam třeba bývají nejenom muzikály, jako je tento, písně Karla Gotta, ale taky tam můžete vidět třeba Drákulu, ten třeba ve skutečnosti prej zažil strašný trauma, když si přisedl Drákule. Tak to máme Jesus Christ Superstar prostě a Adam's Family a další muzikály a jsou tam taky super osobnosti, co se týče teda Času růží. Hele, Josef Vojtek, Jiří Langmajer, Sagvan Tofy, který to prej snad dokonce scénář napsal. Jak se to řekne to sloveso? Scénářoval?
Napsal. To je skoro jako scénář. Ano, Fadela Kontíková, Eva Burešová a další. Takže teďka někdo může vyhrát tyhle dva lupeny. Vypadá, že máme jeden hezky pěkně. Jsou dva. Čas růží a my se ptáme na otázku, jak dlouho vlastně to představení trvá, včetně pauzy. Takže když se podíváte na stránky Hudebního divadla Karlín, což je zkrátka HDK, Hudební divadlo Karlín, .cz, tak tam najdete odpověď, kterou nám pošlete a ten nejrychlejší teda dostane dva lupeny. Až budete vědět a znát správnou odpověď, běžte na Očko TV, tam je soutěžní formulář, tam to napíšete, jak říkala brácha, ten nejrychlejší to vyhraje. No. Jdeme na vzduch na psání. Ty jsi neřekl, že to mají psát přes ten formulář, tak jsem to musel zopaknout. Super. Tak super. Můžeš si říct, že budeme hrát tady muziku na přání. Tak budeme hrát muziku na přání, prosím o zahrátí Mira, i když nemůžeš, tak přidej a bude to pro mého syna Aleška, který to má rád. My taky, tak hrajeme. Jak dlouho trvá muzikál Čas růží, na to jsme se ptali v Hudebním divadle Karlín a i s pauzou trvá 3 hodiny 5 minut a správně a nejrychleji odpověděl Lukáš Drmota, takže gratulujeme, užij si to úplně na plný gule, jak se říká. Písně Karla Gotta, Čas růží, Hudební divadlo Karlín, hdk.cz, určitě se podívej, do čeho jdeš. Tak, no a my tady máme pořád naše hosty, já se zeptám teďka Honzy Bendíka. Protože my jsme jako viděli i na Instagramu a celkově, ty jsi dělal nějaký casting, nějaký výběrko, něco, nějaký romský boyband dokonce. Co na tom pravdy? No je to pravda, já jsem vlastně... A víc za chviličku. Pokračování příště. Jako fakt? To byl for, ale opravdu. Za chvilku. Ne, fakt, boyband romský, bude to zajímavá věc, takže určitě se dívejte dál. Jo, aha, okej. Okay. My často využíváme to, že tady máme vlivné lidi a protože Honza je producent na vzestupu, tak se tě chceme zeptat, jestli bychom se profilově hodili do boybandu. Starý, že jo, moc. No. Kolik vám? Já se oholím. Málo, to bych řekl. Ale jako, kdybych vám udělal vlasy, Backstreet Boys? Vás, tak jako byli byste něco jako Backstreet Boys. Fakt jo? Hmm. Tak je to dobrý. My se na to ptáme z jednoho důvodu, protože Honza má na starosti Roma Boys. Říkám ano, to dobře? Přesně tak. Máte prvního fanouška. Ano. My jsme dali vlastně dohromady talentovaný kluky, který umí hrát na několik nástrojů, umí skvěle zpívat, mezi nimi je dokonce i můj bratr. Mm-hmm. A vlastně dáváme dohromady romskou muziku ještě, jaký málo kdo ještě úplně tak jako neslyšel, protože on každý si jako řekne romská muzika a hned se jim představí takový ty tip, takový ty, víte co myslím. A tohle bude fakt jako moderní romská muzika a bude to česko-romsky, takže fakt se mají na co fanoušci těšit. Kolik bude těch kluků teda tam? Jsou tam 4 kluci, fakt hodně talentovaný, takže já jsem na ně hrozně moc pyšný, mám s nima vlastně jednou nebo dvakrát týdně, když se to dá, tak máme zkoušky různý, dáváme dohromady písničky, teď už skládáme společně, takže jsou moc šikovní a vás zdravím, jestli mě sledujete, kluci. A sledujte je na Instagramu Roma Boys. Roma Boys, a ty tam teda i třeba jako se objevuješ jako pěvec, nebo ne? Ne, já tentokrát ne. Vůbec? Ne, já je dávám vlastně jenom dokupy, aby vypadali dobře, aby zpívali dobře. Aha. A aby to neproflat, aby to... Market, ty nějaký boy band nebo girl band neplánuješ? Prosím tě, ne, já tady mám vedle sebe člověka, se kterým už rok funguje vlastně v rámci těch duetů česko-romských a myslím si, že mi to naprosto stačí. Jo. Ty takhle na mě. Jo. Takhle. Ale faninka bude, ne? A ty nedávno řekla, že jí nelezu na nervy. Ale nelezeš mi na nervy, ale představa, že někoho vypipláváš, to je jako velký obdiv vlastně. No. Jako je to velká práce, je to samozřejmě. A kdy to uvidíme, uslyšíme jako normálně běžně. Diváci, posluchači. Tak samozřejmě jakoby termínu máme hodně, protože budeme vydávat dva videoklipy jakoby. Mm-hmm. Takže kluci jakoby, já nechci úplně jakoby prozrazovat, ale určitě všechno vidí vlastně na Instagramu, na stránkách, jak říkám, Roma tak Boys. Půl roku, měsíc, rok, 10 let. A myslím, že za 3 měsíce uslyší novou písničku. Jo? Úplně no, nakonec to prozradil, vidíš to. Před týdnem složili a teď na tom budeme makat ve studiu, super. Takže no, dobrá. Lidi a ty teďka teda budeš spíš producent, jo, než jako úplně muzika, nebo jak to plánuješ? Nebo si jedeš svoje dál a to já hrozně rád skládám písničky a já když někoho slyším, kdo je talentovaný, tak mám takovou tu tendenci říct mu prostě, pojď, já ti složím písničku. A rád skládám písničky, takže já bych byl rád i producent. A ty i... skládáš jak hudbu, tak texty, nebo jenom texty? Já jsem radši na tu hudbu. Já si jakoby všechny ty moje písničky, třeba i když jsem tady z marketu, tak bloudím i vlastně tuhletu toužím jsem složil taky. Takže vlastně skládám hudbu
melody a texty to mám někoho jiného, kdo mi to takhle to udělají texty. Taky pěkně. Dobrý, tak my se budeme s našimi hostama bavit dál, ale jdeme na muziku na přání, protože to je součástí Mixer Show. Ahoj, prosím tě, pusťte Shona Mendeze, Show You, pro celou CZASK Mendez Army. Hezky pěkně, tak hrajeme pro fanoušky a faninky. Na očku už nějaký čas jede KB Band Academy, kdy pomáháme začínajícím kapelám a hlavně jde o to, aby jsme jim pomohli finančně, což má pod palcem Komerční banka. Ano, kolik třeba dostala peněz kapela Raptor 5, což je mimochodem nový název, já jsem na to koukal. Kluci měli úplně jiný název, krkolomný, já už si upřímně ani moc nepamatuju, protože to byl nějaký brainchild, něco v tom duchu. Teď jsou to Raptoři, Raptor 5. Nebo Raptors, ty blaho. Raptor 5. Raptor. Jako ty dinosauři mají dokonce furt takový ty pařádky k sobě, tak to je hrozně baví si posílat i třeba na Messengeru a podobně. A jak se to s klukama vyvíjí, to samozřejmě budeme sledovat dál. Takhle, v sobotu v 19 hodin jel ten díl, pokud jste to nevěděli, běžte na kbba.cz a tam si to můžete celý pustit. Jasně. Mimochodem, co byste tak poradili v rychlosti nově vznikajícím kapelám, na co dát pozor? Úplně největší. Co je největší chyba? Tak děkujeme. Já si myslím, že největší chyba těch kapel začínajících, že se snaží být jako ostatní kapely a ano. Nebýt originální. Jakoby. Takže nekopírovat vyloženě různý grimasy a neduhy. Hlavně pokora. Pokora a být originální. Ale asi by se vám taky líbilo, kdybyste takhle byli v nějaký soutěži a tam jste to vyhrali a potom vám Komerční banka půjčila peníze, pomohla takhle do začátku. To jo. Se hodí, ne? Co? Penízky, jo. To byste brali. Já nejvíc. Co? Asi i když jste potom slavní, tak jako pokud se to úplně nesype, tak se to hodí. Ale jinak teda s tou pokorou, to je pravda, to je super. Že to je, to já právě vždycky říkám takový ten vzor toho Karla Gotta, protože fakt vidíš na těch akcích, potkáváš ty mladé kapely, kteří jako tě ani nepozdraví, což si myslím, že je slušnost jít jako nejdřív vlastně pozdravit holku jako takhle a ano. Ten Karel Gott prostě vždycky přijde, pozdraví úplně všechny. Je to a pravda, je já jsem měl tu čest jednou v životě s mistrem se vědět a bylo to kolem Vánoc a každému donesl prostě, když se loučil Vánočku. Yeah. Přišel a říká, tak tady mám pro vás Vánočku krásné, Vánoce. A potom, když odcházel, tak se zastavil, přísahám. Zastavil se, podíval se přes celou tu halu a říká, ještě moment. A tam doběhl a tam byla slečna, paní Ukrajinka, co uklízela, vytírala tam podlohon. Jestli dovolíte, jestli vás neruším, tady máte ode mě Vánočku a krásné Vánoce. Ano, má i na ní a to. A fakt jsme tam všichni úplně borec. To je prostě zasloužený mistr. Já jsem ho teďka úplně slyšel. Jo. Tu jsem rád, já se snažím, ale nechtěl s úctou. Tak aby jsme to ještě shrnuli, připomněli, takže kdo chce vidět KB Band Academy, tak určitě sledujte i web kbba.cz a nebo koukejte na Očko a tam se dozvíte, jak kapely postupou dál. Jinak Komerční bance samozřejmě děkujeme, že je s náma v tomhle projektu a pokračujeme dál. Ahoj, chtěla bych zahrát písničku od Bena Kristova Bomby pro mě. Tak škoda, že ses nepodepsal nebo nepodepsala spíš, ale hrajeme to pro tebe. V Mixer Show nám teď zaspívají živě a zatančí taky možná Markéta Konvičková a Honza Bendík. Pozor, je to písnička Toužím. Jdeme na to, pojď si. Tak, je to tady, živě, jdeme. Tam nic není teda. Di cavature eterna di cap me pale. Ja bouzním a do zdí bouchám, ztrácím se a svou touhu poslouchám. Čivava a kana meča čivava, zašu kari ben imar me na di kava. Hey! Ztrácím se, cítím z toho sklama. Doufám, že mé srdce se ubrání. Amore, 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 amore. Amore, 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 amore. Amore, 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 amore. Cestu tvou, kde neskončím s duší prázdnost. Amore! Oh, ja, ja, oh, ja, ja. Oh, ja, ja, oh, ja, ja.
a doufám, to, že k tvým očím mě táhnou. Hey! Amore, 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 amore. Amore, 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 amore. Amore, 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 amore. Cestu tvou, kde neskončím s duší prázdnou. Jivi ben dikar, juna ben av jiv. Odahe na fedesi da Janel kosa. Kamin ben Robi ben Kelly ben bossa. Malo to bacio ben lo schedule de tia. Oda su me, miklum da imar men daroval. Čapala teri kava kana avela. Kame lasko poski ne podaše cipi. Te ona je skvjela. Te ona je skvjela. Kriva ona je skvjela. A ne to co nekdo říká. Jan Bendík, Markéta Konvičková pořád tady s náma ve studiu, chvilku zpátky, si dali živě, to už jim bylo to úžasný. A pokud chcete vidět, jak to vypadá v zákulisí Očka a co u toho dělal náš kameraman, tak se podívejte na Instagram Očko TV. A ten byl skvělý, ale ne. Protože my máme nejlepší kameramany na světě, to je pravda. A jsou super, opravdu. Takže prosím vás, já se na vás tak koukám celou dobu, ku podivu, a co to máte každý na krku? No, to je image. Ano, já mám klíč. Není tam nic a já tady mám takové jako... křídlo, ne? Rozumím křídlo. Tomu, kam koukáš, brácha, ale... Ale... Pod bradičku. Dávám ho zpátky. Dávám ho zpátky. Ne, dobrá. Takže já... nemá to jako nějakou... Protože jsem se díval do určité úrovně, takže jsem vůbec nevěděl, že tam no, máš určitě, křídlo. Přísahám. No. Ale je pravda, že u Honzy to mě dovedlo, jsem našel klíč, tak prosím tě, to je od čeho? Od tvého srdce. Ne, to mám od jedné tajné schránky, kde mám různé jako takové tajnosti, které nikdo nesmí otevřít. Co například? To nesmím právě říct. To nějaký texty? Ještě horší věci. A když horší nám to řekneš, tak mrtvoli. Nás musí zabít. Mrtvoli. No to vám nemůžu říct. Ale pokud by někdo věděl, může nám to napsat, jo? Proč má Honza klíč na krku? To je rebus. Ticho. Hele, my určitě budeme za chvilku zpátky a ještě vás čeká jedna hra s náma. Určitě už jsme to zažili, dáme si odezíračku, kdy půjdete ale proti sobě. Dobré. Jeden bude mít sluchátka, nebude nic slyšet a druhý bude říkat slova, ten, co bude mít sluchátka, bude muset odezírat. Je to taková klasika, měli jsme tady už hodně přešlapů. Páka se to vyloženě v úvozovkách nepovedlo, až se to povedlo. Vzpomeňme třeba na pana Koháka, kdy jsme mu říkali slovo píšťalka. Píšťalka, asi vám dojde, co pak řekl. Hele, a zajímavost bude taková, že ty slova vymyslíme my. Jo. Že oni to budou mít fakt složitý. Budete je mít od nás, takže žádné jednoduché věci. Jo? Dobře, takže dívejte se dál, bude to stát za to na Mixer Show. Je to tady Očkaři, máme před sebou další challenge a je to klasická odezíraná, kterou jsme tu hráli s mnoha hostama. Pak to taky podle toho tak vypadá, že jsem tam ulítnej nějaký sprostý slovíčko, ale to se u těchto slušných lidí stát nemůže. Tak a Market bude napovídat, Honzo, ty si můžeš vzít teda sluchátka a pustit si tam ten brutal heavy metal. Ale jenom jedna věc, jde o to, že ty slova jsme vymysleli my tady takhle, v režii, s bráchou. Když na to koukám, tak tomu naprosto tak to rozumím. Možná jsme v tom měli nechat Market, že... Já myslím, že první dvě slova, tak ty jsou vyloženě na mě. To bylo, no tak uvidíme. Počkej. Už to řve, dobré, takže můžem. Jdeme. Gravitace. Gravitace. Lavička. Gravitace. Lavice. Gra. Já. Gra. Kra. Gra. No. Kra. Vítace. Kráva. Jo, kráva. Pojďme dál. Jo, kráva je správně. Kravitace, přesně tak. Pojďme dál. Když dojíš, tak pojďme dál. Líbačka. Líbačka. Jo, dobře, to zná. Tak jdeme dál. Hra.
Hra. Kra? Hra o trůny. Hra. Já. Zkus dohromady. Hra o trůny. Nevím, Javorový něco? Javorový list, no ano. Ne? No. Jdu dál, jo, asi. Klidně. Tak hra o trůny. WC. Facka? To dostaneš někdy, když tam vejdeš, no. WC. Flaška? Ani flaška. WC. Vejce? Jo, dobrý. Tak jdem dál, Dobrý. Kaplička. Jak? Kaplička. Ne! Není to. Ten pohled. Řekni to. Ono to tak vypadá. To neříkej. Kaplička. To neříkej. Kapačka. Kaplička. Krabička. Kaplička. Já nevím. To je těžký. Ještě nějaký? Tak poslední. Markéta. Planeta. Planeta konvičková teď právě. Na Markéta. Bageta. Jo. Bageta konvičková vás zdraví. Markéta. Markéta. Jo. Yes. Ještě? Ne, konec. Máš dva body, hele. Tak teď se vystřídáte. Changing. Dobrý, to bylo WC, kaplička. Jenom jsem vám A ta kráva byla v pohodě? Ne, tam vůbec nebyla kráva, to byla krabička. Začni prosím tě od spoda. Jo, zatím to nečti. Tak, má ho dva body, Markéta si pustí ještě muziku. Tak, dobrý, už to jede, tak můžeme. Bendik. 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 Perník? Bendik. Jan Perník. Perník? Bendik. Perník? Bendik. Bendik. Patník? Honza Patník. Bendik. No patník. Bendík. Padník. Bendík? Jo! Patník. OK. Bratka. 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 Bratka? Ano. Dobré. Prso. Prso? Ano. Pačky, to není možný. Dobrý. Kozel. Kozy? Vozy? Vozy. Kozel. Kotel? Kozel. Kostel? Kozel. Zhořel? Kostel z kozel. Kozel. Kotel. Kozel. Kozel. Jo! Kostel zhořel. Panenka. Panenka. Počkej. Panenka? Teď to nehrálo, ale. Panenka? Hudba vy. Ano. Teďka. Jo. Teďka. Tak ještě play. Tak mám si zahrát ještě? Ano, dobrý. Ano. Už tam něco máme teda. Ještě jeden. Koulovačka. Muchlovačka? Koulovačka. Koulovačka? Ano. Jo. Dobrý. Ještě? Všecko? Dobrý. Teda. My to doma totiž... Na prostý finále děkujeme moc. Jdeme se pát na SMS-ku, zahráme totiž mandraže. To a bude to písnička Travolta. Děkuje Karol, jdeme na to. No jo, bohužel dnešní Mixer Show je u konce, ale nebojte, zítra zase od 15 hodin. Dorazí Poetika, takže se dívejte a finální slovo mají dnešní hosté a to je Market a Honza. Tak my vám chceme poděkovat za to, že jste na nás byli takhle hodní, takhle milí. A chceme jenom říct, že vlastně ta dnešní světová premiéra Toužím nebyla úplně celá, takže mrkněte na YouTube, protože jste přišli přesně o začátek, o krásný private jet, letadlo a všechno, limuzína je tam, takže koukejte na to. Přesně tak a ve čtvrtek pro nás hlasujte na Očko Chart. Mm-hmm. Ahoj! Ahoj a mějte se. Čau. Tady je odběr, tak na něj klikněte. Vemte myš nebo prostě ten palec a dej to, tady ten odběr. Věnujte nám svůj mocný klik a pokud byste chtěli další videa, není nic jednoduššího, než se na ně podívat. Nejsou tam zprostěrny, fakt ne. Ne, nikdy. Mm-hmm.